Strana 8, cvičení 5, přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy. Vidím Českou republiku, vidím kraje a nejsou pojmenované. No, tak to jsem zvědavý. Jaký je rozdíl mezi rozlohou středočeského a jihočeského kraje? Tak který pak to je? No, středočeský bude asi ve středu Čech. Tak to je třináctka. Tak ten má rozlohu. Podíváme se 11 016 km čtverečných, tady, tak já si ho tady trošku označím a jihočeský kraj, no tak ten bude na jihu, což je dole, tak to bude osmička. Osmičku máme tady 10 057 km čtverečních. A cože to máme? Rozdíl mezi rozlohou. Tak, rozdíl mezi rozlohou. To znamená, že musím od většího kraje, od kraje s větší plochou, rozlohou odečíst ten menší. Takže to je 11 000. 11 000, 16 minus, já to vypočítám písemně. A teďka pozor, pozor pěkně ty řády pod sebe. 57. Tak. Přivoláme si ještě pravítko na podtrhávání a odčítáme. Odčítáme tak 7. A kolik je 6 nejde? 16 to je 9. Vracím 5 plus 1 6 a do 11 nejde, do 1 nejde, do 11 ano. 6 to je 5. Zase vracím 1. A kolik je 0 nejde? Do 10 je 9. Vracím jedna a kolik jede na nic a tady. Takže rozdíl mezi tě, eh, rozloze těchto dvou krajů je 959 km čtverečních. Tak, víte co? Podívejte se na B a na C sami. Za chvíli se sejdeme, až si znovu pustíte video a řekneme si řešení. Tak, máte? Tak, jak jste to udělali s tím Bčkem? Co pak to tady máme? Jaký je rozdíl mezi rozlohou největšího a nejmenšího kraje? No, tak když se dívám na tady tu mapu, tak největší mně přijde ten středočeský, ale ještě si to tady uh, zkontroluji v té tabulce, to je 11 000. 16 a nic víc tady není. Takže ten největší je opravdu ten středočeský a nejmenšího kraje. No, tak to vypadá ta čtrnáctka, to je Praha. Takže jste počítali 11 016 minus 498, tak, podíváme se, jestli je to správné řešení. Ano, a rozdíl největšího nejmenšího kraje je 10 520 km čtverečných. Tak, a sečtete rozlohy dvou nejmenších krajů v České republice. Tak, ten jeden nejmenší určitě už máme, to je ta Praha. A teďka, no, tak tohle to z mapy nevykouzlím. Takže tady 3900, je tady něco menšího, 3300 a pozor, 3100, takže 12. Co pak je za kraj 12? Tady nahoře, hm, to je liberecký. Takže sečtěte rozlohy, to znamená buď 496 plus 3163 nebo obráceně, když se zamění sčítance Výsledek se nemění, takže součet těchto dvou krajů, jejich rozlohy je 3659 km čtvričný. To jste vypočítali také, ale když se na tuhle tu mapku podívá, tak já si myslím, že tady byste mohli vymyslet spoustu zajímavých zajímavých úloh. Každý z vás bydlí v nějakém jiném kraji, můžete porovnávat s jiným krajem, okolik je větší nebo menší. Myslím, že tady se ještě můžete pěkně vyřádit.